Část východního okruhu se po komplikacích otevřela. Fakulta zdravotnických studií se připojila k výzvě Stop alkoholu v těhotenství. Podle praktiků je očkování AstraZenecou v Troskách lidem nahání strach. Dobrý den. V minulém týdnu si vláda opět zahrála škatulata Hýbejte se a staronový ministr zdravotnictví Adam Vojtěch tak po pár měsících oprášil sako a lakýrky a opět se na nás usmívá z televizních obrazovek. Běžný občan má skutečně co dělat, vyznat se v jednotlivých opatřeních, denně se měnící nařízení a tahle štafeta ministrů těžko v někom vzbudí pocit jistoty a bezpečí. Přitom jde jen o to nejcennější, naše zdraví. První část východního plzeňského okruhu se s týdenním zpožděním minulý víkend otevřela. Řidičům tak slouží čtyřproudá silnice spojující Plaskou ulici, ulici Na Roudné a Chrásteckou. Nově zprovozněná část obchvatu má od dopravy ulevit hlavně oblasti u Boleveckých rybníků. Vytrvalé deště zkomplikovaly dokončení výstavby části východního plzeňského okruhu. Nebylo možné ukončit vodorovné dopravní značení a otevření se tak oddálilo o celý týden. O půlnoci z pátku 21. května na sobotu 22. května byla zprovozněna podstatná část stavby na Roudné Plaská Chrástecká, konkrétně od ulice Jateční po ulici Plaská. Částečně se to projeví i na, řekněme, silnici nebo komunikací do města. Znamená, mělo by dojít i k mírnému snížení počtu aut směrem do centra. Kromě řidičů uleví tato komunikace také místním obyvatelům a pěším, využívajícím oblast kolem Boleveckého rybníka k procházkám a relaxaci. Velký přínos toho, že už se začala budovat východní okruh silnice nr. 20, je v tuto chvíli zejména pro oblast Boleveckých rybníků, takže jak z hlediska rekreační oblasti nebo těch lidí, kteří v tom okolí bydlí, tak je to určitě velké pozitivu. Celý východní okruh bude dlouhý 7 kilometrů. Propojí dálniční přivaděč v Černicích, povede údolím řeky Úslavy, kolem Jateční ulice až k výpadovce na Karlovy Vary. Práce byly zahájeny na jaře roku 2020. Zahájili jsme prakticky s přeložkou inženýrských sítí, po který následovaly zemní práce. Po částečném dokončení zemních prací jsme zahájili výstavbu mostních objektů. Stavba téměř 1,5 kilometru dlouhé silnice byla náročná a přinesla spoustu problémů, jako například vývěry vody, odtěžení několika set tun skalního masivu nebo extrémně krátkou dobu 135 dnů pro zdemolování a nové vybudování železničních mostů přes nový kruhový objezd. Za pomoci investora a dozoru stavby se to podařilo zprovoznit v termínu. Protože není zatím dokončená 100 metrů dlouhá propojka mezi novým a původním kruhovým podjezdem pod Bílou horou. Řidiči si při každé cestě mezi Jateční ulicí a Bílou horou najedou 3 kilometry navíc. Tam je potřeba dobudovat ještě železniční těleso na nově přeložené trati do Ferony. S tím souvisí i budovaná opěrná zeď. Je třeba tam dokončit překládky inženýrských sítí a dokončit chodníky. Úplné dokončení stavby za 493 milionů korun je plánováno na září tohoto roku. Barbora Aubrechtová, Plzeň ZAK TV. Očkování vakcínou AstraZeneca je podle některých plzeňských praktiků v Troskách. Lidé se obávají tvorby krevních sraženin. Po informaci o úmrtí 47-leté pacientky na Slovensku je zájem o tuto vakcínu minimální. Pacientům se také nelíbí, že druhá dávka má být podaná v ideálním případě nejdříve po 12 týdnech. Lidé, kteří se vakcínou AstraZeneca v Plzni očkovali, žádné příznaky krevních sraženin neměli. Podle praktiků je účinná a bezpečná. Třetí městský obvod promine podnikatelům poplatek za užívání veřejného prostoru. Úřadu to doporučila rada obvodu. Období od 1. ledna do 31. srpna tohoto roku nebude nutné platit třeba za využívání předzahrádek, předsunutých prodejních míst nebo míst pro poskytování prodeje za účelem konání tradičních řemeslných a farmářských trhů v historickém jádru města. Jelikož je současná situace pro všechny podnikatele a stejně taky pro majitele a provozovatele restaurací, barů, kaváren hodně komplikovaná,
tak jsme se rozhodli, že stejně jako v loňském roce, že jim odpustíme ty poplatky, které nám platili za zábor veřejného prostranství či za užívání veřejného prostranství pro předzahrádky. A co se týká té finanční náročnosti pro nás jako pro obvod, tak náš odhad je, že v podstatě toto odpuštění tak nás jako obvod bude stát přibližně 1 200 000 korun v tom letošním roce. Ale je to částka, která určitě zdaleka vůbec nepokryje ty ztráty, které tito podnikatelé jak v loňském roce, tak v tom letošním utrpěli. Kompletní opravu nádražního objektu v Plzni na jižním předměstí chystá Správa železnic. V těchto dnech vyhlásila výběrové řízení. Nejvyšší přípustná nabídková cena je 95,2 milionů korun. Stavební práce by měly začít letos v říjnu a potrvají 2 roky. Železniční dopravě dnes slouží pouze bývalá příjezdová budova. Na Doubravce se lidé mohou nechat zdarma otestovat na COVID-19 v místní hasičárně. Jedná se o další službu související s koronavirem, která je občanům ve 4. městském obvodu k dispozici. Druhou je registrační centrum v Doubraveckém klubu, kde místní pracovnice pomohly získat termín na očkování vakcínou proti COVID-19 téměř 100 seniorů. Městský obvod Plzeň 4 opět připravil pro děti od 6 do 12 let oblíbené příměstské tábory. Letos jsou v plánu 2 turnusy. První od 19. do 23. července a druhý od 9. do 13. srpna. Zatímco první turnus je zaměřen na putování s dinosaury, druhý je věnován lásce ke zvířatům. Já jsem moc rád, že se i v tomto roce podařilo zorganizovat příměstské tábory a alespoň trochu pomoci rodičům, kteří momentálně s dětmi při distanční výuce měli hodně práce. A jsem samozřejmě rád, že i letos je o ty tábory velký zájem a kapacity obou běhů se nám již pomalu plní. Takže pokud by byli další zájemci, doporučím, aby se podívali na náš web nebo facebookové stránky a tam zjistí veškeré informace. Jachtaři z plzeňského Boleváku přivezli zlato z moře. Velkým překvapením letošního ročníku prestižního závodu lodí Regata Sentencia se stala plzeňská posádka pod vedením kapitána Jiřího Martana. Tým Marťani při své premiérové účasti jednoznačně dominoval ve většině z 12 rozjížděk a po uplutí 105 námořních mil získal na některé soupeře náskok více než 3 hodin. Členem vítězné posádky byl i náš skromný kolega Jonáš Novotný. Konzumace alkoholu v těhotenství má zásadní vliv na vrozené vady dítěte. Toto poselství a další informace předávaly 17. května v ulicích města Plzně studentky oboru porodní asistence Západočeské univerzity v Plzni. Fakulta zdravotnických studií Západočeské univerzity v Plzni přišla tento měsíc s projektem Stop alkoholu v těhotenství. Připojila se tak k iniciativě Univerzity Karlovy, která celou akci připravila. Měsíc květen je na Fakultě zdravotnických studií Západočeské univerzity v Plzni měsícem lásky, a to především lásky k sobě a lásky k dětem. Proto jsme se rozhodli implementovat kampaň týkající se fetálního alkoholového syndromu, to znamená edukovat veřejnost, maminky, ale i obecně veřejnost o tom, co alkohol může způsobovat v těhotenství. Zároveň se snažíme prostřednictvím této kampaně edukovat o zdravém těhotenství. Osvěta probíhá především prostřednictvím odborných přednášek, které se vysílají online. Ty nejdůležitější informace lze ale dohledat také na YouTube kanále Fakulty zdravotnických studií. Alkohol je pro miminko v bříšku vždycky buněčný jed, který prochází přes placentu. Pondělí 17. května se studentky oboru porodní asistence vydali do ulic informovat nejen maminky o nebezpečí plynoucí z konzumace alkoholu v požehnaném stavu. Samozřejmě vědí o tom, že během těhotenství by alkohol neměl úplně být na prvním místě, ale konkrétně o fetálním alkoholovém syndromu nevědí. Fetální alkoholový syndrom znamená soubor mentálních a tělesných vad, které se vyvinou u plodu v těhotenství pod vlivem příjmu alkoholu. Žádná míra alkoholu v těhotenství není bezpečná.
Tři čtvrtiny oslovených těhotných žen by se alkoholu vzdali, kdyby o tomto problému věděli. Většina se nechá informovat a právě jsou pak zaskočený, když jim ukážeme třeba i jako fotky, srovnání, jak pak to miminko vypadá a pak jak se dozvědí, jak to miminko vlastně i trpí. Statistiky uvádějí, že až 30% evropských žen v těhotenství konzumuje alkohol a Česká republika bohužel nepatří k výjimkám. Obecně se ví, a je to pravda, že největší postižení toho plodu je, když je zasažen v prvním trimestru těhotenství, kdy se vyvíjí všechny orgány. Jak vidíte, tak je to novorozenec často nižší porodní váhy, menšího vzrůstu. Oči jsou často, je tam užší oční štěrbina, není tady nosní rýha, úzký horní red, nízce posazená hlava, kratší krk. Kromě fyzických abnormalit však alkohol v těhotenství způsobuje především postižení nervové soustavy a mozku. Nejzávažnější problémy u dětí, které byly zasaženy alkoholem v těhotenství, jsou na úrovni mozku, kdy rozeznáváme časté epileptické záchvaty, ale také poruchy v chování, poruchy učení. Až 3000 novorozenců se v České republice každý rok narodí se zdravotními postiženími a deformitami způsobenými pitím alkoholu v těhotenství. Z toho se zhruba u 300 novorozenců plně rozvine fetální alkoholový syndrom, provázený závažnými poruchami nervového systému, deformitou obličeje a poruchami růstu. Barbora Aubrechtová, Plzeň ZAK TV. Bezplatné testování na COVID-19 nabízí veřejnosti druhý městský obvod. Antigenní testování provádí sestřičky sociální služby Domovinka ve spolupráci s místní lékárnou. Zájemci z řad široké veřejnosti se mohou nechat otestovat v přízemí budovy radnice druhého obvodu, a to vždy v pátek od 11 do 12.30. Aktuální informace včetně formuláře zveřejňuje Dvojka na svých webových stránkách v sekci Aktuálně z obvodu. Onkologická a radioterapeutická klinika působí už 10 let v pětipatrovém pavilonu v areálu fakultní nemocnice na Lochotíně. V květnu roku 2011 se na své nové místo přestěhovala z Fodermajerova pavilonu v Doudlevcích. Obrovský skok od té doby prodělali diagnostické metody. Zavedením hybridních technik jsou lékaři schopni nalézt v tkáních podezřelá ložiska mnohem dříve. Obrovský rozvoj zaznamenalo i genomické testování. Zatímco v minulosti s nádory prsu umíralo 50% nemocných, dnes je to méně než 20%. Plzni má v roce 2027 jezdit první chytrá tramvaj bez řidiče. Do stejného roku se Plzeň stane centrem chytré mobility budoucnosti s živou laboratoří pro testování autonomních tramvají. Vyplývá to z memoranda, které minulý týden podepsalo město Plzeň a plzeňské dopravní podniky se společnostmi O2, Intense, Škoda Transportation, Škoda Digital a Západočeskou univerzitou. Vznikne tak první chytré město tohoto druhu u nás. Tulipány v centru Plzně vystřídaly letničky. Květinová Plzeň ale rozhodně neodkvétá. Loni na podzim bylo v sadovém okruhu vysazeno 19 000 jarních cibulovin, které letos v květnu vykvetly. V červnu je vystřídá 6,5 tisíce letniček. Budou mezi nimi šalvěje, ostálky, lobenky, ale i okrasné kopřivy nebo divoký kmín. Záhony v centru Plzně se letos v létě zahalí do fialových a pastelových odstínů. Kapitán fotbalové Plzně Jakub Brabec se vešel do nominace mistrovství Evropy. Mezi náhradníky je také záložník Viktorie Lukáš Kalvach. Ve výběru, který v úterý oznámil kouč Jaroslav Šilhavý, nechybí ani bývalí hráči Západočeského klubu Vladimír Darida a Michal Krmenčík. To je pro tento týden všechno. Doufejme, že červen nám přinese více slunce a paprsky naděje vysvětnou nejen na obloze. Přeji vám krásný den.